Páni ministři, prokurátoři, slovutní soudci, páni strážmistři, kriminologové, advokáti, vyšetřovatelé, psychiatři, páni docenti, daktyloskopie, psychologie, patologie, nemocí zhoubných, nemocí zjevných, nemocí latentní, vynálezcové zámků patentních, veřejná bezpečnosti, zkrátka spravedlnosti. Tady je pumpař, vexlák, řezník a ten, co předražuje rajčata, je zelinář. Z melouchu vrátil se nám zedník a z lochu svoje tejma auťákama šmelinář. Ten dře lidi z kůže, ten mele flákoty, ten krade jak může, i za dveřma boty, dělá to a ten zas tohle a všichni dohromady vydělají moc. La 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 la. já beru bony. a já zas marky. Občas mi ve obálce někdo strčí smetanu. Beru i exkluzivní dárky, i když se bojím, kolik jednou za to dostanu. Zatím však věřím, že nepůjdu za mříže, než se to provalí, zdrhnu do vaříže. Vybrat si svoje tajný vklady a s nima odletím rovnou do Kanady. La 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 la. Tady je světský kuplíř Pingl a ten, co natahuje lidi, no to je taxikář, kde koho živí kšeft a švindl. A skoro všichni mají kolem huby svatozář. My dělat nebudem, nemáme náladu, šijeme z tuzérů ručičky dozadu. Ten umí to a ten zas tohle a všichni dohromady neumíme nic. La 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 vždycky si pomůžem z nějaký černoty. Když dveřma nemůžem, lezeme přes ploty. Nacpanou šrajtofli nemáme za práci. Zatím nás neklofli, tak se to vyplácí. Držíme zobáky, jak račtevě děti. Rodinný baráky stavíme pro děti. Až všechno rozkradem, nebudem pracovat. Všechno si budeme navzájem půjčovat. Ten půjčí to a ten zas tohle a všichni budem všechno mít dohromady.